Ahoj, já jsem Čer. Zdar, já jsem Zemská raketa. A vítáme vás u dalšího dílu Gear and Beer. Z Elby. Dnes tu máme Maestro Azuro, Nastro Azuro. A pivo s vynikajícím poměrem cena výkon. Za euro 27 dostanete 6 deci a 5,1 volume. A stejně slušný poměr cena výkon má i kolo Ghost SLAM RX 5. Tento Ghost je na foxovém pružení, jak vepředu, tak vzadu. Bohužel je to předprodukční vzorek, takže neodpovídá úplně přesně specifikace, která bude v letošním roce 2x11 na Shimanu. Letos máme zatím jenom, nebo na tomhle vzorku, máme jenom klasické staré 2x10 XTčko s Deor klikama. Deor jsou i brzdy. Nejzásadnější nebo nejzajímavější věc na tomhle kole je ovšem rám. Ghost šel cestou zjednodušování, proto tenhle přední rámový trojúhelník a vlastně i ten zadní je naprosto shodný s modely SLAM AMR. Liší se pouze použitím délky tlumiče. Při použitím dalšího tlumiče se zvýší zadní stavby na 150 mm, tím pádem 150 mm i vepředu. Jedinou nevýhodou tohohle kola asi bude použití tlumiče s piggybackem, protože úplně nekámoší s klasickým košíkem na flašku. Ale není to nic, co by nevyřešilo 4S páskem. Kolo je naladěno poměrně neoriginálně. Proč? Bylo potřeba nachystat si kolo na Elvu, protože primární pro mělo ležení, navíc předprodukční vzorek neříká až tolik o tom, co kolo bude mít na sobě. V zásadě se ale dá čekat Ghost představec, Ghost řídítka, oni jsou delší, oni jsou užší, než jsou tady ty použité testovací. Problémem na letadlo, píčo. No. Letadlo, ty píčo. Racek, vole. Problémem na předprodukční vzorku byla hrozně dlouhá sedlovka s hrozně krátkým zběhem. Naštěstí by do produčních série měla přijít nová sedlovka, která je kratší a vyšší. Zatím je tam použitý můj JEP Optimizer, který je super cool. JEP Optimizer. JEP Optimizer. Je to rozumný název pro Optimizer. Stejně jako pivo Nastro Azuro má Go super poměrci na výkon. Ačkoliv si dal předproduční vzorek, bude cena ležet někde mezi 60 a 70 tisíci. A o tom, jak jezdí, se už hrozně brzo to štěte na dolekopu. I v přiložených videích. Ahoj, mamko Komínková. Mamko od malého komína. Aj nebeste. Das ist alles. Nur sagen, Ghost ist beste Fahrer. Ja. Ah, danke.